Ty jsi brácho. Suterén 00002 léta páně. Komoš od půlky Karlovy Vary. Boufej. Zdravím Včku. Prima čoň. A tak nazdár a pohlídni si terén. A proto jako doma tady je pro tebe místo. A seš tu správně, jo, tady je suterén. Abstraktní době klidně může nastupit. 100 lidí, co kurva nemá trému a nepostrádá ironii na teklý oka. A všichni jsou doma a dole v suterénu. A když otevřeš oči, můžeš nás někde potkat. A on je MMC a není suverén. A tohle to je plážina ještě k tomu všemu. A náš druhý domov je kurva suterén. A Bowwave, ty jsou taky ze suterénu. Jo, a nemůžem ti povyprávět, co tam uvidíš, že sorry, brácho, to vážně nemá cenu. Ale jestli chceš vědět, přistup blíž. Já ukážu ti, co se děje u nás v terénu. Jo, a může přijít každej, nikoho nevyženu. A vyzkoušet si s náma náš hip-hop scén. Je u nás si doma a dole v suterénu. Já řeknu jenom jedno, kurva suterén. Plážina jde suterén. Rusa jede suterén. Rusa jede suterén. Všichni jedou Karlovarský hip-hop taky suterén. Kámo, otázka zní název nejnižšího patra průměrně hnusnýho panelovýho domu. Odpověď znáš, tak neboj a napiš. A já ti hnedka brácho řeknu jak a komu. www.suterén.story. Co ty na to blážené, už odpovědi znáš. A skvělou výhru 2 starý a fok Larry. Odnese si od nás nějakej Tuma Lukáš. Congratulation, ty stará páko. Byla to jenom prdel a nesmíš věřit čemu. A tak si zase stíkni kravatu a sako a Zastav se na špeka u nás v terénu. A Blážin jede suterén. Sakra beatbox suterén. A Karlovarský hip-hop taky suterén. A já jsem suterén. A Bowwave suterén. Tak ty si teda taky komouš, je. Tak ty si teda taky komouš, jo. Tak ty si teda taky komouš, je. Tak ty si teda taky komouš, jo. Halo a páni, máte vysoký psaní a nechcete se k nám přidat do našeho klenu. A může se hodit a bez vyptávání. A vaše prima postavička k nám do suterénu. Jo, a mám ten pocit a už je to oddaný. A snad to teďka kurva zase nějak nepřeženu. Že každý člověk s klidným spaním patří k nám dolů, do prdele, yeah. Suterén. Kámo. Hip-hopový čajík. One more. A tak nazdár a prohlídni si terén. A proto jako doma tady je pro tebe místo. A seš tu správně, brácho. Tady je suterén. Abstraktní době klidně může nastupit 100 lidí, co kurva nemá trému a nepostrádá ironii na teklý oka. A všichni jsou doma a dole v suterénu. A když otevřeš oči, můžeš nás někde potkat. A on je MMC a není suverén. A tohle to je plážina ještě k tomu všemu. A náš druhý domov je kurva suterén. A Bowwave, ty jsou taky ze suterénu. a nemůže ti povyprávět, co tam uvidíš, že sorry, brácho, to vážně nemá cenu. Ale jestli chceš vědět, přistup blíž. Já ukážu ti, co se děje u nás v terénu. No a může přijít každej, nikoho nevyženu. A vyzkoušet si s náma náš hip-hop scéna. A u nás si doma a dole v suterénu. Já řeknu jenom jedno. A kurva suterén. Suterén. Bowwave. Karlovy Vary. Hlas z hůrky. Hlasy z hůry. Saky pak. Demo. Tak trochu samizdat.